Takže tady to odjíždí Regionova na osobním vlaku. Teď jsem přišel, protože my pojedeme opačně 11.09. Teď je 10.49 a odjíždí Regina na Beroun. Konec videa. Číslo 7904 společnosti České dráhy ze směru Beroun. Pravidelný příjezd 11.08. Přijde na třetí kolej. 914, 307, pomlčka 4. To jsem tady už jel. A jedný revizor jsem viděl. Konec videa. A jede už rychlík. Už jede. Jako krčí. Plecháč s bílou střechou. Regionová. Řazení je klasické, 4 vagóny. Plecháč s bílou střechou. Nechat tam. 242, 244, pomůčka 2. Konec. My jsme v novém Bčku. Jsme v prvním vagóně, táhne nás modrý plakát s bílou střechou. Jsme v modrém Bčku, nerekonstruovaném, úplně novém. A přijíždíme do Číčenic. A zase je tam 810 na Nové Údolí. Ty krása. To cuklo celý vlak bude třeba. Konec videa. Nové Bčko. Zrekonstruované Bčko. A my přijíždíme do Českých Budějovic. Se tady bude stát. Bčka. Samé Bčka, to bylo takže jako BD. BDS. Bčka. A modrý plecháč 242, 234, na pomočka 9, dnes od ANES. Na druhé straně jedeme dozadu. Na synka. BDDčko. Můj patra, jedem dozadu. Ano. Ne. To určitě došlo v Praze několika úrazů. Když jsem tam pletl. No jenom trochu. Čas na střednu 11. Takže už pojedeme z Českých Budějovic na rychlíku číslo 665 Jakub Krčín a tamhle je Meisterschmitt slovenský, vlak GV Train Regio, Regio Panther. Tu vlastně odjíždí tamhle ten vlak, pardon, tak to ne, to odjíždí Ložnice, směr Praha hlavní nádraží. A tamhle je Jižní expres s tím slovenským Meisterschmittem, který je tamhle. My ještě nejedeme. Ale už pojedeme za kolečku. Je slyšet náš preferpery. Tady je žehlička. To vlastně ta žehlička udělala ten zvuk. Takhle vypadá žehlička.
že už za chvilku bude odjezd. A ještě jsme neodjeli. Takže za chvilku už pojedeme. Je to nový. Nový Bčko to je. A my už pojedeme. Už hlásím všechno, jak je připraveno k odjezdu s slovenským vystačvěc s červeným vagónem. Tak. Krásný českých Budovec. Máme vagony jen 4, nic jiného, žádný jiný vagon nepřipojili, bohužel. Žádný vedetečku, nic takovýho, bohužel. No. A my za chvilku pojedeme. Žalásala před minutou, že jsme připraveni k odjezdu. Že už to za chvilku zacvakne. Za chvilku slyšíte cvaky, cvaky, cvak. Už nám píská. Už pojedeme. Takže už jdeme. Už odjíždíme. Z Českých Budovic. Cvaká, cvaká blecháček, hrdlička, teda žehlička, ty hrdličko, no. Žehlička, pardon, hrdlička žádná, to jsem snad, nevím proč, žehlička, no, tak, žehlička, a všechno. Krásná žehle. VDS-ko zelené. Jede městská doprava, nový průvodčí. Tentokrát pan průvodčí. Konec. 242, 231, pomůčka 9. Kávé pouze. Odjíždí s veselý nemožnící. Velkoprostor, nový a Bčko. Prázdné veselý nemožnící, je tam odstavený Regio Pantera. Konec. Vyda tady ESO. Konec.